Vítejte v Drivers klubu, akce s názvem Víkend elegance. Akce, která letos oslaví už 5 let. Dnes jsem si do našeho Drivers klubu pozval účastníka, dalo by se říci matadora naší akce, Vratislava Hromádko. Děkuji. Ahoj, Vráťo. Děkuju, ahoj. Vráťo, nepozval jsem si tě úplně náhodou. Dneska mám na tebe připravených pár otázek, ale já si myslím, že ten náš rozhovor se stočí v to, čemu ty rozumíš úplně nejvíce, a to jsou vozy, ale rovnou prozradím, že to jsou také motocykly. Já začnu těmi vozy. Začnu Víkendem elegance, protože Víkend elegance je formát akce, který vznikl ne z toho důvodu, aby jsme obdivovali jenom technické parametry vozů, ale také především, tak jak napovídá název naší akce, jejich eleganci. A ty vozy vybíráš už po 5. Asi to není snadné, ale na druhou stranu zase máš z čeho vybírat. Jak to bylo letos? No, nevybírám ty vozy. Já většinou je vybíral Petr Smola a teď mi pomáhá s výběrem ty osobně ve 2 muzeích, kde si auta prohlídl a i přes náš názor si vyslovil svůj a my jsme se sešli jsme se na tom. Tak, shodli jsme se. No a ještě opravím to, že rozumím nejvíce vozům, rozumím málo, protože se jim věnuji relativně krátkou dobu, já nevím, 8 let, 9. Do té doby jsem celý život si hrál s motorkama závodníma, takže vozům rozumím daleko méně než mnoho jiných mládenců, kteří tam budou přítomní na této akci. Tak ono, zmiňuješ motorky, že to je vlastně ten tvůj základ, že z nich si vzešel, na nich si vyrostl a možná asi právě proto dneska máš na sobě tričko tady s tím emblémem. Prozradíš více? Jo, to je triko, které jsem získal na Sachsenringu, kde jsem byl loni na jaře, se svíst na 4válcový čezetě 500, kterou jsme postavili spolu se svým společníkem Mirkem Tůmou a mechanikem Jindrou Janatou. A to je jako asi špička motocyklového dění a snažení, které jsem za život jako dosáhl. Motocyklů mám mnoho, zejména závodních motocyklů, českých motocyklů, 4taktních motocyklů ze zlaté éry Františka Šťastného, Gustava Havla, Bohuše Staši a podobných matadorů. A takový stroje jsme stavěli a vyráběli od šroubku, z dokumentace až po hotové stroje. Ale dneska jsme tady kvůli autíčkům a k těm autíčkům jsem se dostal v podstatě omylem při motocyklových závodech v Nüsdorfu v Rakousku, kde se mi moc líbilo, tak jsem se zeptal, jestli podnik bude, tak říká, určitě přijeď, budeme se těšit, ale příští rok autem. Tak jsem koupil červený anglický sportovní vůz TR6 Triumfa, že pojedeme se ženou se podívat na tenhle podnik zase. A tak stroj jsem koupil a pak se ukázalo, že děti chtějí taky. Tak jsem musel koupit ještě jedno auto a to už byl Jaguar MK2, který si viděl včera, ten slonová kost, tý starý anglický bílý. A ten už nás odvezl všechny a když jsem se s ním povozil, tak jsem zjistil, že to je veterán, že žádný Jaguar nejede méně než 200 a nemá méně jak 200 koní, takže v tom rozpětí 200-300 koní a rychlosti přes 200, že je vlastně rovnocenný dnešním cestovním vozům. Tak proto ty Jaguary a navíc má velmi krásný 2x OHC motor. Je pravda, viděl jsem část těch strojů z té tvé bohaté sbírky. Je pravdou, že zařadit ty vozy, které vlastně každoročně vybíráš, do té správné kategorie, protože my máme, tam je to jasné datumově, to znamená, jestli je to předválečný veterán nebo poválečný veterán, to je celkem jasné, ale pak máme ještě kategorii supersportů. A ve tvém případě povětšinou je to kombinace právě těchto dvou kategorií. Takže my jsme v loňském roce, jestli se nemýlím, tě zařadili do supersportů, ano, s těmi vozy a loni to byl D-Type a XKSS, je to tak? To byly ty závodní stroje? Byl to Jaguar D-Type, vyrobený firmou Lynx. Ano. A XKSS a vytáhli jsme těch závodáků tam víc, ale opravdu při té rally nebo té projížďce, která se kolem toho děje, se bohužel s těmi vozy nesvezeme, protože ty jsou zvyklí na vysoké otáčky a na velkou rychlost. To jsou stroje, které vyhrávali Le Mans v 50. letech a mívali top speed až 315 km/h, takže tento stroj se fakt nehodí a není ani tak elegantní jako ty staré vozy 50. let z té sériové hezké produkční výroby těch
těch Jaguarů, které nebyly pro každýho, to je pravda, ale jsou to krásní elegantní vozy. Nejedou sice tolik, ale na víkend elegance se, myslím, hodí lépe. Asi je dlužno říci, že se můžete podívat na nejen loňské fotografie na webu www.weekendelegance.cz, kde i tady ty krasavce samozřejmě můžete vidět. Ty letošní vozy, které jsme včera spolu vybrali, Vráťo, tak ty skutečně podtrhují to slovo elegance. Obzvlášť musím za sebe říci, že když tak mě oprav, XA150S z roku 1958, který je v béžové barvě, za mne vlastně v barvě víkendu elegance. Tak to je můj favorit. Jmenuje se XK 150. 150, je ano. to sportovní stroj a je to ještě špička těch sportovních 150, protože má označení S, to znamená, že má výkonnější motor. Je to v podstatě už předchůdce Jaguaru E a má už 3 karburátory a vyšší výkon, takže tenhle stroj je nejen elegantní, ale i velmi rychlý. On jmenuje se 150, protože měl jet 150 mil. Před ním ten typ 140, ten měl 140 mil a ještě před ním byla 120, ta jela 120 mil. Takže jak se zvyšoval výkon, rozšiřoval se chladič a všechno, to je na těch strojích dobře vidět, tak se měnilo jejich označení typový. Takže to by mělo značit maximální dosažitelnou rychlost těchto strojů. Aha, tak vidíš, to jsem nevěděl. Zároveň samozřejmě bych vás všechny chtěl pozvat nejenom na náš web, ale především na samotnou akci, která se v letošním roce koná v Lázních Velichovky v termínu 20., tedy sobota 20. a 21. června, tedy již zanedlouho. Vráťo, tvůj vztah k motorkám, k automobilům je asi více než jasný. Možná zeptám se, Jaguar, proč vlastně takovým čím, já to skoro vnímám, že takovou tou nosnou linkou toho tvého automuzea je značka Jaguar. Proč je tomu tak? No tak mně se líbí všechny krásné auta. I Alfa Romeo. Vím, kdo bude mít radost. A je spousta krásných strojů, ale ani nejsem anglofil, ale Jaguar je auto. Každý jeho typ z těch 50. let nebyl lidovým vozítkem, to nikdy nebyl. A jeho výkony tomu odpovídají. Takže nejmenší objem je 3,5 litru, největší 4,2 litru. A ty výkony jsou takový, že ty auta stačí. Prostě, že člověk musí dát pozor na dálnici, zvlášť v Rakousku, aby to nebylo drahý. Jo, protože on to jede, takže jako jet s ním cestovně 140, 150 není problém. Což s jinými vozy, jako třeba Škoda Felicia, který je krásný veterán, už je jako na hranici a ty ostatní veterány to bývá pěkný trápení a když někam jedeme, tak těm Jaguárům běžným, jako TMK2 cestovní, která byla užívána stejnou měrou gangstery, tak i policisty v Americe jako nejrychlejší takový cestovní vůz. Tak prostě se s tím dá normálně jet a takový auta jako 603 ty tomu prostě nestačí. Takže většinou se loučíme v Alpách a já si jedu po těch kopečkách, protože 603 má 100 koní a váží víc, tohle váží 1400 kg a má to 210 koní, tato moje má 240 koní, takže proto taky Jaguar. A nejenom proto, ale už když pan Williams jako zadával ten nový motor XCAP, to je nový motor, který začal vznikat v roce 1947, tak byl zadaný už, že musí být krásný. A on je, protože je to dvouvačkový motor, takže jsou krásný dvě rakve, prostě kryty vačkových řídelů. A ten motor, když otevřete haubnu, na to mě dostal ten první, na to MK2, jsem otevřel tu haubnu a koukal jsem se na nádherný motor, prostě, který za ten se nemusí stydět žádný závodní vůz. V té době vládly OHVčka, SVčka a aby cestovní auto mělo 2x OHC, to v těch dobách vůbec nebylo zvykem. No. Proto Jaguar. Když přemýšlíš, nebo by si přemýšlel o tom, s čím by si možná vyrazil příští rok, z toho, co dneska samozřejmě v těch svých garážích a nedaleko svého obýváku máš. Už teď máš nějaký tip? No, už jsem to loni chystal, že bych vyrazil klenotem, který tam mám a který by určitě vzbudil ohlas a byl by
vítaným, byl tam už jeden rok byl ve vsadech vystavený, ale rád bych tohle absolvoval vozem Packard, v němž je uložen 12-válcový motor z bombardéru Liberty. Takže to je obrovský motor, má to strašný výkon, i když stroj je z roku 20. Takže brzdí to nebrzdí, jenom zadní kola. Vůz vypadá jako kočár, má 35 kola, ale píšou mu 160 km v hodině. Asi se složenou střechou, protože ta by to asi neustála, ale výkon má strašlivý a je to obrovský a krásný auto. Takže s tím bych rád jel, to se nám letos už asi nepovede. Rozumím. A tak musíme si taky něco nechat na ty další roky. Tak my s tím ještě neumíme jezdit hlavně. My se tam musíme naučit s tím jezdit, protože tam si myslím, že jako problém bude nechávat si distanc všude, protože když před sebou zastaví nějaký jiný auto a zastaví necitlivě, že před tebou musí jet někdo poučený, protože když normální auto jako Jaguar, který má kotoučový brzdy už v 50. letech, zastaví před tímhletím strojem, tak je jasný, že to skončí naprostou demolicí toho Jaguára, že tohle má před sebou kolejnici a je to obrovský tank, takže tak to bych rád. Viděl jsem ten vůz včera a naprosto souhlasím. Vrátě, ty jsi z Podkrkonoší, můžeme ty vozy čas od času vídat někde na nějakých trasách? Máš nějakou oblíbenou trasu? Trasy nemívám a jezdí ty auta po jednom, maximálně po dvou. Sem tam jedem na nějaký akce, jako teď na podzim bude pořádat pan Petr Kondělka, bude pořádat taky takový sjezd elegantních vozidel a tak tam většinou dojedeme tak se 3 vozy, to je tak maximum, který používáme. Ale jinak každý, kdo projeví zájem a osloví mě, tak mu samozřejmě ty auta rád ukážu. A i když bude mít chuť, tak mu nějaký rád prodám, protože mě bude letos 72, ale nemůžu je všechny stahovat věčně. Mám tam i spoustu krásných rozdělaných projektů Jaguarů, takže určitě, kdo bude mít zájem, tak mu vyhovím. Skvěle. Musím říct, že už před 3 lety, konkrétně na 2. ročníku víkendu elegance, jsme koketovali s myšlenkou, že uděláme samostatnou kategorii motocyklů. A musím si přiznat, že po včerejší návštěvě u tebe v muzeu, řekněme, jsem přesvědčen, že při tom 6. ročníku, nebudeme předbíhat, v roce 2027, že bychom tuto kategorii asi se ctí otevřít určitě mohli. Vráťo, děkuju, že jsi udělal čas. Těším se na setkání v sobotu a v neděli 20. Samozřejmě zvu i vás všechny do Lázní Velichovky, ale také na trasu rally pravidelnosti, tedy rally, kterou pojedou vozy. V letošním roce to vypadá, že asi budeme mít okolo 20 krásných nádherných vozů ve 3 kategoriích: předválečné vozy, poválečné vozy a supersporty. Pojedeme přes Trutnov, budeme se v sobotu vracet do Lázní Velichovky a v neděli přes Náchod dojedeme až do Orlických hor, do Sedloňova. Těšíme se s vámi na viděnou. Vráťo, díky moc a uvidíme se. Děkuju, ahoj. Ahoj.